večer, vážení diváci, jsem ráda, že se potkáváme u dalšího dílu Klubu městského divadla Brno. Nicméně zdravím i ty z vás, kteří si nás pouštíte přes náš YouTube kanál. Pro nás moderátory je vždycky to moderování toho dílu takový svátek, protože se střídáme. Nicméně je tady jeden aktér, který je tady vždycky, a to je náš skvělý pianista Tomáš Zedek. Ten rok se nám pomalinku chýlí ke konci a já můžu prozradit, že to je v divadle většinou období velmi hektické. My aktuálně zkoušíme dvě inscenace. Jednak je to Pohled z mostu a jednak je to Matilda. Nicméně, kromě toho, že zkoušíme a hrajeme každý večer, tak jsem strašně ráda, že si moje kolegyně udělala čas taky na nás. A tou kolegyní je skvělá herečka Zuzana Hlubejnová. U nás ten předvánoční čas, jak jsem říkala, je v divadle většinou hodně hektický. Jak to máš ty? Máš čas během zkoušení si vůbec jako odpočinout a připravit se na ty Vánoce, nebo? Během zkoušení určitě ne, ale teďka jsem nehrála posledních pár dní, takže jsem zvládla udělat věnce. Věnce? Věnce. Takže ty už má, ale tak už máme zapálenou nějakou další svíčku, protože, protože přece jenom Vánoce se kvapem blíží. Každopádně já jsem si tou otázkou chtěla tak trošičku jakoby předchystat tu otázku další. Kromě toho, že jsi herečka, k tomu se samozřejmě dostaneme, tě charakterizuje taková jedna věc. A já bych to uvedla tím, že před každýma Vánocema já, když jsem byla na Gimplu, tak jsem se vždycky zapsala do pořadníku a takového nějakého 22. prosince jsem si šla pro nový díl Harryho Pottera, protože my jsme s ním jakoby vyrůstali, že jo? Ano. No a ty jsi velký milovník Harryho Pottera, no nicméně možná diváci netuší, že existuje nějaký Potterfest. A že, ty jsi v něm byla velmi úspěšná letos. Tak jestli bys to mohla trochu přiblížit, co to je a v čem jsi tam soutěžila? Tak je to vlastně takový festival, že jo, Harryho Pottera, což plyne z názvu. A bývá to jednou ročně a probíhají tam různé konference, většinou se tam vlastně zvou hosté, třeba letos tam byl herec, který hrál Seamuse Finnegana. Mm-hmm. A takže pro mě to bylo úplně neskutečné, že jsem opravdu viděla toho takže člověka. Takže fotka, podpis, ano, všecko. Všechno proběhlo. Aha. A samozřejmě tam probíhají soutěže, bývají tam různé jako kvízy o nějakých znalostech Harryho Pottera, ale taky tam je potom kostýmová soutěž. A protože prostě já jsem v srdci stále dítě, tak jsem pracovala na svém kostýmu, abych letos vyhrála, protože ten ročník předtím jsem byla druhá. Uh-huh. A byla jsem strašně nešťastná z toho, protože to jsem měla krásný ten kostým. A za co jsi šla loni? Loni jsem šla za obraceč času. A měla jsem zlaté šaty, byla jsem celá nazlacená. Měla jsem takovou konstrukci obrovskou, vlastně, se kterou se dalo hýbat. Takže potom dá se vlastně to najít na tvém Instagramu, dá případně, to, kdyby ano, měl někdo tak zájem. No, ale to jsem si říkala, že půjdu ještě dál a byla jsem šachová královna. Uh-huh. A to už bylo teda to období, kdy jsi vyhrála? Ano, to byl ten kostým, který ti opravdu jako získala. Co vyhraješ? Vyhraješ třeba, já nevím, nějakou celou tu sadu těch knih Harryho Pottera, nebo ne, ta výhra je ještě mnohem větší, no, než cesta do Londýna asi ne. Ale třeba loni, ta výhra, kterou jsem nevyhrála, ano, bylo Lego Bradavic, ale to je fakt jako, no, to jsou stojí obrovské ty bradavice. A to stojí asi 10 tisíc, já to moc dobře vím. No. Ano. Ale letos jsem už vyhrála. A vyhrála jsem repliku Koštěte kulový blesk. A jak to, že si ho nepřinesla? Tak já jsem nevěděla, jak moc jsem na něj měla doleť. Já bydlím kousek právě. Tak příště. Jo, příště. Doletím. No, každopádně ty už se jednou v klubu byla hostem, ano, takže je velký předpoklad, že třeba se tady objevíš i po třetí, tak nezapomeň příště. Příště s Koštětem. Já bych s tebou ráda probrala takovou jednu jako už divadelní tématiku teda. Ty jsi totiž u nás v angažmá druhým rokem. Mm-hmm. Nicméně předtím si nebyla divadlem nepolíbená. Předtím si působila v Praze v různých muzikálech, v různých projektech. A já jsem tak přemýšlela nad tím, že by mě zajímalo, jak to tak jako zpětně hodnotíš, jaké jsou plusy a minusy toho angažmá, které je stále, a té volné nohy, která... A už nechci odpovídat za tebe, takže... Aha. Já jsem vlastně v Praze vystudovala konzervatoř Jaroslava Ježka, zároveň jsem studovala Karlovu univerzitu a vlastně když mi bylo nějakých 22, tak jsem začala hrát v divadlech a já jsem si teda jako neměla moc na co stěžovat, protože měla jsem celkem štěstí, samozřejmě prvních pár konkurzů jako nevyšlo, ale potom už se mi dařilo, čím jsem byla otrkanější a znala jsem více lidí, tak to bylo lepší a lepší a začala jsem se vlastně posouvat z těch
rolí vlastně kompačkových do nějakých těch středních. Potom jsem měla vlastně i krásnou příležitost, hlavní role vlastně s Jirkou Kornem jsem hrála. A no, ale ta Praha má svoje úskalí, že přece jenom tam se hodně dá na ty tváře, které jsou zprofanovanější a které jsou vlastně známější ze seriálů a podobně. A mně se úplně tento systém nelíbil, tak jsem si říkala, že vyzkouším jiné město. A přišla jsem na konkurs na Mama Mia tady do Brna a tady se mě Peťa Gazdík vybral právě, takže za to jsem strašně vděčná, protože to vlastně odstartovalo takovou moji kariéru tady. Mm-hmm. Každopádně byla jsem pořád na volné noze, když jsem vlastně hrála v Mama Mia, v Grand Hotelu, v Ráji a potom přišel covid. A tehdy jsem asi poznala největší úskalí právě té volné nohy. Nejistota. Strašná nejistota, najednou jsem si musela vlastně žádat o různé prostě příspěvky a musela jsem dokazovat, že opravdu jsem herečka a opravdu, než přišel covid, tak jsem byla schopna se zaopatřit jenom z toho hraní a bylo to strašně nepříjemné. Takže to máme zatím dvě nevýhody té volné nohy. Ano. A nějaké výhody té volné nohy? Já tam třeba úplně jako ze své pozice tu výhodu cítím, ale nechci jít spát. Jo. Takže... Je to taková neskutečná svoboda. Můžeš si vybírat, že jo? Jo, člověk si může vybrat a hlavně já jsem... Mamka vždycky říká, že mám toulavé boty, že já nedokážu prostě zůstat dlouho na jednom místě a strašně ráda cestuju. A vlastně teď cítím, že vlastně nemůžu tak moc cestovat, jak bych chtěla. Protože vlastně i když třeba nehraju, tak je dobré být v nějaké dojízdné vzdálenosti, protože kdykoliv se může cokoliv stát a prostě je dobré být poblíž. A cestovat myslíš jako měnit jako lokace v rámci divadel v České republice nebo cestovat opravdu jako výjíždět, kam zrovna chceš jako cestovat? Obojí. Obojí. Protože vlastně já ještě dohrávám představení v Plzni. V Praze jsem teda všechno ukončila, protože tam už to nedalo moc zvládat. A ještě jsem hrála, nebo jedno z mých prvních vlastně inscenací, kterou jsem nastudovala, tak to bylo v Olomouci. Takže jsem tak jakoby cestovala různě. Mám i nějaké jakoby konexe ještě s Ostravou, že vlastně... A mám to vlastně strašně ráda, i tady tohle z toho hostování. Ale právě i to cestování do zahraničí je pro mě hodně lákavé, že vlastně když jsem měla volný víkend, tak jsem neváhala koupit si letenku a letět právě do Londýna nebo prostě do Itálie, někam do Benátek. Což už ve chvíli, kdy je člověk v angažmá úplně tak často dělat, nemůže. No. Nicméně ty jsi například v tom Londýně nebyla jenom jako divák v divadlech, nebyla jsi tam jako jenom turista, ale jela jsi tam jako herečka na casting, který byl úspěšný, povedl se, ale nakonec z určitého důvodu nevyšel, tak mě by strašně zajímal ten příběh. Ten příběh byl vlastně takový, že tady byl konkurs na muzikál Grand Hotel, tady vlastně v divadle. A už prostě bylo po konkurzu, vypadalo, že všechno bude dobrý, ale tím, že jsem nebyla v angažmá, tak se nějak muselo prostě jako seškrtat počet externistů. A já jsem byla jedna z těch jako externistek, která byla jako škrtnutá, že teda jako nebude obsazená. A já jsem si tehdy říkala, tak mám volno, tak co kdybych zkusila konkurs někde v Londýně? Jinde. Jo, tak rovnou jsi řekla Londýn, jo. Proč mít a to letí? A zrovna to tak prostě jako vyšlo, protože ono, i ten Londýn se poměrně dobře hledá, popravdě. Protože když jsou vlastně konkurzy ve Vídni nebo prostě v Německu, tak to není tak dobře dohledatelné jako právě ten Londýn, protože tam právě Vídni přesně. A tam jsem si myslela, že tam musíš mít třeba agenta jako herečka. Jak na co? Aha. Někdy jsou právě ty open auditions. Kdy agenta nemusíš mít a někdy jsou právě ty jakoby uzavřené, kde už je třeba mít agenta. No a ty jsi teda, Jelena, otevřený, jo. Na co to bylo? Bylo to na role do muzikálových show do Disneylandu v Paříži. A já jenom tady tak jako prozradím, že kdybyste viděli Zuzanku na nějaké choreografické zkoušce u nás v divadle, tak buď má na sobě sportovní oblečení, pochopitelně, nebo něco s tematikou Harryho Pottera, nebo něco s tematikou právě disneyovských princezem. A ty jsi tam dělala konkurs na třeba Lociku? Jo, to vlastně on to byl konkurs právě takový, že prostě jsme tam přišli, že to bylo na ty postavy, že to bylo na ty muzikálové show a oni si prostě vybírají a typově rozřadí potom až jakoby posléze nás do těch rolí. Ty jsi prošla náročným konkurzem, získala si ty role, ano. V tom Disneylandu a pak co? No, jak to, že nejsi v Paříži? Já jsem tam měla vlastně odcestovat, od července jsem tam vlastně měla nastoupit a ten konkurs byl v lednu, ale ono toho 11. března, nebo kdy to bylo 14. března, tak byl lockdown a potom už mi přišel jenom smutný e-mail, že jim to je moc líto, ale že to není možné. Ale na druhou stranu si díky tomu našla člověka, který je tvým partnerem do dneška. Ano. Takže má to své výhody. Tak, přesně tak. A taky jsi našla divadlo, které ti nabídlo angažmá posléze. Takže vlastně to tak možná mělo v tu chvíli. A vlastně tady nakonec hraju i tu Lociku, že? No vidíš? Takže všechno je tak, jak má být. No a
Jsi tady teda ráda? Jsi spokojená? Jsi ráda, že jsi tady u nás? Jsem tady ráda, jsem spokojená, ale mám, popravdě mám někdy takový pocit, jako bych byla na střídačce nějakého extraligového týmu. Že prostě tady tohle je ta extraliga, jakože fakt jo. Protože to prostě výborné divadlo, ty tituly, co se tady hrajou, to je prostě neskutečný. Ale pořád tak nějak jako vyčkáváš, kdy přijde ta tvoje chvíle a dostaneš tu roli, ve které se ukážeš naplno. Kde bych mohla? No nicméně dostala si u nás v divadle příležitost nejenom jako herečka, zpěvačka, tanečnice, ale také jako choreografka. Jak vnímáš tady tu příležitost, která k tobě přišla? Proč si myslíš, že jsi byla oslovená, kromě toho, že jsi teda skvělá tanečnice? Tak proč si myslíš, že tahle epizoda v tvém životě je a proč si myslíš, že tam má být? Já vlastně vůbec nevím. Já jsem za to strašně vděčná, že vlastně ta nabídka přišla. Ale já si... to Igor, Igor ale ono to vlastně původně mělo být totiž jinak. On měl vlastně dělat choreografii Janko Ševčík, ale on měl nějaké, a já jsem měla dělat asistentku choreografii, ale on měl nějaké zdravotní potíže, takže vlastně potom mi volal Igor s tím, že tam těch choreografií přece nebude moc a jestli jako si na to troufnu. A já tím, že já miluju tanec, fakt jako prostě to je moje srdeční záležitost, tančím od nějakých 3 let, kdy jsem byla ve folkloru, potom jsem prostě dělala disco dance, modernu, show dance, latinskoamerické standardní tance, na škole potom jsem přičichla i ke stepu, takže vlastně jako fakt ten průřez mám poměrně hezký. A hlavně to, fakt mě to strašně baví. A tak jsem si říkala, jako, že asi proč ne, no, že to vyzkouším. Ono tam potom byla taková komplikace, že vlastně ještě ten Igor řekl, jo, a já si představuju, že tam budou ty šály, že to budou tak jako prostě provázet ty šály. No, tak to no, provází šály. Když jste viděli Elišku Rejčku, tak jste si asi všimli, že ty choreografie jsou tam naprosto zásadní. Takže z toho mála nakonec vzešlo mnoho. A myslím si, nebo za sebe, teda, pokud můžu hodnotit, tak si myslím, že se tě to povedlo, že to bylo úžasné. Takže jsi možná naběhla, protože teď tě možná spousta lidí bude chtít právě z tady téhle oblasti. Což je vlastně pravda, protože jsi taky dělala potom asistentku choreografie. Asistentku u medika. No nicméně teďka zkoušíš Matildu. Ano. A mě by zajímalo jednak, jak tě to baví. A jednak, jestli bys mohla tak trochu přiblížit, co čeká diváky, co je specifické právě na tady tomhle muzikálu, na který se všichni strašně těší. Zkoušení je úplně neskutečné. Já jsem strašně ráda, že vlastně choreografii dělá Carly. A protože to je úplně... Taky naším hostem. Ano, ano. To je prostě příval energie. To je tak strašně jako pozitivní člověk a já jsem měla pocit, že úplně mě tak jako tou energii prostě nabije, že já můžu taky, já můžu úplně všechno a prostě pořád to je málo. A jsem fakt jsem strašně šťastná, že vlastně jsem poznala takového člověka, protože s ní pracuju poprvé. A pro mě je to takový prostě mě dar. No a jaká ta Matilda teda bude? Skvělá. Já jsem strašně šťastná, že tady v tomhle tom projektu jsem, protože já jsem to právě viděla v Londýně a tehdy jsem seděla v druhé řadě, nečekala jsem nic. Věděla jsem, že to prostě budou děti, je to na dětech, tak jsem si říkala, Zuzko, buď schovývala. Jo, prostě nemusí to být dobrý, nemusí to být jako geniální. A prostě vylezly tam ty děcka a oni mě tak prostě úplně zasunuli do té sedačky. Já jsem teďka jenom čumila, protože to byla taková energie, taková přesnost. A potom ještě přistalo, protože tam se v jedné chvíli háže jako vysvědčením, že to jsou ty jako revolting children, tak prostě tam hodili to vysvědčení a teďka mi přistalo na klíně. Takže já mám doma, jo. Takže já mám doma teďka vysvědčení z londýnské Matildy. No tak možná už víš, co budeš dávat jako zlom vasky. Ne, že bys to měla rozstříhat, ale možná ne, to se necháš. No ne, to rozhodně ne. Každopádně Matildy jsou moc šikovné, jako holčičky, co hrajou Matildy, jsou fakt výborné. A celkově to je prostě, myslím si, že diváci můžou čekat neskutečný příliv energie, protože jak ta hudba je skvělá, tak i ty texty, vlastně, jak je to přeložené, já někdy mývám problém vlastně právě s těma překladama, protože přece jenom v té angličtině to je prostě strašně jako vychytaný, že jak se to píše v tom jazyce, tak je to prostě jakoby jednodušší a ty překlady jsou fakt jako složité, ale mám pocit, že i tady jako moc hezky se povedly a jsem moc ráda. No tak my vás samozřejmě na Matildu zveme, doražte, ale my kromě divadla našeho se u tebe musíme zastavit také u toho studia. Ty už jsi to trošičku jako nakousla, že jsi dělala Karlovku. No ale musíme trošičku jako vysvětlit, že to byla jako masárna, pak Karlovka, teďka JAMU, kde studuješ doktorát. Ty jsi vlastně teoretická vědkyně, můžu to takhle jako označit? To je málo která herečka. Já jsem se dozvěděla, že na masárně si dělala bakalářku na takové zajímavé téma, kdy se vlastně ty můžeš říct, že ty máš v DNA tu uměleckou krev, protože v nějakém 19. století, říkám to správně, existoval nějaký muž jménem
Ignác Franz von Holweir. Přesně tak. A ten byl ředitelem Stavovského divadla. Jo, on vlastně byl správně, i že? Ředitelem, myslím si, že Staatsoper, a byl i ředitelem Burgtheatru, ale právě na pár let se zastavil i v Praze, byl tady od roku, tuším, 1819, kdy začal jako režírovat. A potom roku 1821 až 1823 byl ředitelem Stavovského divadla. No a vy jste vyzkoumali v rodokmenu, že opravdu to je asi ten váš nejstarší předek, kterého tam zatím máte, ne? Nebo jakože se tam palinka dává? Jakože není to jakoby úplně, že by to byl prostě jako nějaký pra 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 mm-hmm. praděd, ale je to spíš tak jako pra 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 strýc. Pra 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 Ale každopádně potom jakoby on měl vlastně tři manželky, se všema měl nějakých jako pár dětí, takže ono se tak jako potom hezky rozrostlo. Každopádně jakoby, k němu sahá i ta linie toho Hanse Holbeina, mladšího a staršího. A no, to vlastně potom má ještě tu spojitost s tím Jindřichem VIII, který měl těch šest žen. Mm-hmm. A to je teďka muzikál, třeba v Londýně, jmenuje se The Six. A tam je třeba píseň House of Holbein. Aha. Tak já jsem si říkala, že kdybys to hrál u nás, tak, jo, tak jasné, já mám úplně jasnou píseň. Tak je jasné, kdo musí být obsazen, tak je to zaznamenané, takže můžeme být v klidu. Nicméně teďka na JAMU, teda děláš doktora. Ano. Tak nám trochu přibliž, čím se zabýváš, co zkoumáš, co může herečka zkoumat. Promiň. My jsme psali jako herecké deníky, jako naše diplomové práce, tak jenom tak jako... Není to tak, že jsem blbá, musela jsem dělat herectví? Není to tak? Ne, úplně ne. Tak já bych ráda slyšela právě tady ten případ, který... Já vlastně ještě předtím, než jsem nastoupila na konzervatoř Jaroslava Ježka, tak jsem začala studovat vlastně to teorie a dějiny divadla tady v Brně. A potom po roce jsem přešla jsem na dálkové studium a zároveň jsem dělala tu konzervatoř, protože přece jenom to herectví jako pro mě bylo vždycky nejvíc, ale zase... Rodiče po mně chtěli, ať mám prostě vystudovanou nějakou jako školu, se kterou se budu moct živit i jinak, než jen jako herečka, protože samozřejmě ta profesie je taková dost vrtkavá. Nikdy nevíme, jako jestli se tím opravdu můžeme živit a jak dlouho a podobně. A divadelní věda, to je lepší. Tak ono se s tím dá dělat jako mnohem více věcí. Mm-hmm. Já si představím, jako že bych psala knihy, ale taky pravda, moje představa je asi příliš. Já jsem třeba díky divadelní vědě dělala v městských divadlech pražských asistentku režie Petrovi Svojtkovi. A nebo potom ještě jednomu americkému režisérovi Steve Josephsonovi, kde jsme dělali muzikál 2116 a tam vlastně se propojilo to, že umím jakž takž anglicky. Takže tam jsem schopná se víc, než by se mohlo dát. Jo. Mm. Takže vlastně ono, zdá se, že jako to rozpětí není úplně velké, ale je. Mm. No a vlastně, když už jsem byla jsem ještě na volné noze, ale hrála jsem tady, podle mě to byl Napoleon. Byla premiéra a já jsem potkala na premiéře, jakoby na routu po premiéře, pana docenta Drozda, který mě učil právě na masárnu. Mm-hmm. A já jsem za ním přišla, že byl jako výborný pedagog, že mě to strašně s ním bavilo a podobně. A teďka Honza Šoftkovský, náš dramaturg, viděl, že se s ním jako bavím, že se známe a přišel za mnou a právě říkal: "A Zuzko, ty jsi nechtěla jako nikdy na doktorát?" Já jsem říkala, já nevím, co bych jako psala právě, že Honza byl úplně... na lovu, já jenom... No. Ne na lovu, jakože na se stala jeho první doktorantkou, abych to uvedla na pravou míru. No, ale vlastně, když jsem si ho zeptala, a dokdy musím odeslat jako přihlášku a co všechno to jako znamená pro mě, co musím udělat, tak on mi napsal, no musíš napsat jako takovej nějaký jako abstrakt, prostě nějakých jako 10-11 stránek, no a deadline je zítra o půlnoci. Jo, super. Takže já jsem si řekla, že jako jestli mě napadne nějaké téma, takže to zkusím a pokud mě nenapadne, takže to neskusím a prostě jako, že to nebyla úplně nějaká moje priorita. Mm-hmm. Každopádně téma mě napadlo celkem rychle, protože já vlastně od mých 24 let jsem hluchá na jedno ucho. Měla jsem vlastně takovou, asi nemůžu říct úplně nehodu, ale vlastně nemoc, je to Meniérova nemoc. A prostě probíhaly u mě nějaké ataky a byly tak časté, až jsem vlastně ztratila sluch na jednom uchu. A uvědomila jsem si, jak vlastně byl těžký potom ten proces vrátit se do toho divadla, protože už jsem za sebou měla nějakou zkušenost s profesionálním divadlem, ale vždycky to vlastně bylo bez problému. A teďka najednou jsem věděla, že neslyším na jedno ucho a když jsem se ptala doktoru, kdy se budu moct vrátit na jeviště, tak mi řekli, že už mi nedoporučuju, abych se vrátila. Protože samozřejmě tím, že máte vlastně jako jste hluší na jedno ucho, tak máte narušené rovnovážné ústrojí. Takže najednou vlastně, když jsem se postavila, tak jsem zase padala. Ale naštěstí, i když jsem vlastně žila v Praze a mám rodinu v Ostravě, tak
Moje mamka je taková urputná a hledala prostě možnosti nějaké léčby a podobně. A doslechla jsem se o... No to jednou jsem se doslechla. O panu doktoru Havlíkovi. A tehdy jsem vlastně u něj byla na vyšetření, ten mi teda jako řekl, že ano, ta diagnóza je Meniérova nemoc a bohužel ty záchvaty byly tak časté, že opravdu jako to ucho, už je vlastně jakoby mrtvé, že už se vlastně nedá se vlastně nic jakoby vrátit a nějaké naslouchadlo vlastně nemá cenu, protože mám ještě tinnitus, ještě mi tam vlastně jako píská a šumí. Ale řekl mi, že nevidí důvod, proč bych se neměla vracet do divadla. Že pokud prostě budu chtít a budu na sobě pracovat, a vlastně jako na všechno se prostě dá zvyknout. A když se s tím já vypořádám, tak nebude problém. No a jak jsi to teda zvládla? Nebo jako jakým způsobem to děláš dneska, když zcela vědomě jsi to zvládla si tady? Tak jak jsi prostě zvykla na to, že to je jinak? No ze začátku to bylo hodně náročné, protože jsem musela trávit strašně moc času u klavíru a prostě poslouchat, protože vlastně ono v momentě, kdy jakoby to ucho neslyší, tak vlastně jakoby to, co slyší, tak přenáší ten zvuk do toho druhého ucha a ten tón je prostě takový zkreslený, prostě jako není jako čistý. Takže já jsem třeba, mně se stávalo, že jsem prostě neintonovala, že jsem byla mimo, takže jsem musela prostě strávit hodně času u toho piana, poslouchat vlastně, co opravdu hraju. Byly to hodiny a hodiny a to samé vlastně potom, to jsem zjistila vlastně teďka i díky nějakým mým posledním výzkumům, že já se mnohem víc třeba, když právě hraju, tak soustředím na oči toho člověka, že vlastně jakoby mnohem víc potřebuju ten vizuální jako kontakt, než vlastně, že bych se spoléhala na to ucho, nebo na to ucho. Jasně. No a i v rámci toho jako pohybu to bylo pro tebe jenom cvik o tom, že prostě cvičila, jo. Než se to naučila, nic jiného jako tam. Protože vlastně i na to motání jako té hlavy se dá zvyknout, že člověk si vlastně jako zvykne, že musí se trošku jako jinak vyrovnat se vším. Ale je vlastně právě zajímavé, že abych se vrátila k tomu svému výzkumu, tak jsem začala zjišťovat, že vlastně je více kolegů, co má nějaký smyslový handicap. To slovo handicap používám jenom tady, protože to by mi nějací profesoři a doktoři dali za uši, protože vlastně handicap se úplně nemá používat v tomto spojení. Každopádně mám vlastně kolegy, co mají zrakový handicap, že buď teda přišli o zrak na jedno oko, nebo mají hlasivkový handicap, to jsou takové ty nedovyvinuté hlasivky. A já jsem se právě rozhodla, že se budu zabývat tímto, co je vlastně jako neviditelné, že diváci úplně neví, že já jsem hluchá, nebo že nějaký kolega ale prostě člověk nevidí. S tím musí bojovat. Ale člověk s tím musí bojovat a navíc jsem právě v takovém typu divadla, který vyžaduje prostě řekněme nějakou dokonalost, jako prostě celkovou. Jasně. Ano. Že vlastně, protože existují divadla jako je Al Dente, kde se prostě pracuje s herci s Downovým syndromem a podobně, jakoby, kde se to přiznává. Ale vlastně my jsme tady v divadle, kde se to nepřiznává a kde to není žádoucí. A je to vlastně jako boj, ale myslím si, že zase na druhou stranu pro mě je to takový neustálý motor prostě v té práci, že vím, že nemůžu prostě přestat. A třeba teďka i v rámci právě studia na JAMU mám lekce zpěvu a tam právě zkoumám třeba, jaké polohy jsou pro mě jako příjemné pro to ucho, protože přece jenom jako nějaká ta hlavová rezonance, že jo, prostě s těma ušima dělá svoje. A takže takhle tak se snažím zkoumat, co mi vadí, co naopak jako mi je příjemné a jak se vypořádat s tím, co mi vadí a podobně. No, já jenom zmíním, že kdyby se někdo třeba chtěl po jako večerech zimních dlouhých přečíst tvoji bakalářku, tak to je k dispozici na internetu, tak určitě můžete. A my ti budeme držet pěsti, abychom si za pár let nebo za pár měsíců, nevím, jak dlouho ti to bude trvat. Ještě pár let máme. Tak pár let, aspoň máme na co těšit, aby ti to vyšlo a abys to úspěšně dokončila. Nicméně pojďme na trochu veselější odvětví. Ty jsi velmi aktivní člověk v různých jako oblastech, to už jsme tak nějak jako pocítili, když vyprávíš o svém životě, o svých zájmech. Sport v tvém životě znamená hrozně moc a myslím si, že v tomhle jste se s Honzou Broškem fakt jako našli a vy jste začali horolezit, říkám to správně. Horolezit. To zní strašně hezky, to je hezké slovo. Tak co třeba jako s Honzou kromě toho, nebo pojď nám jako říct, proč tohle je vaše vášeň. Vy jste jeli třeba na dovolenou, kde prostě jste tam slezli, já nevím, co já jsem to viděla na těch fotkách, říkala jsem si pro boha, abyste se vrátili jako živí. Jakože... No, já jsem třeba vedená ke sportu úplně od malička, protože taťka vlastně byl velký sportovec, byl to lyžář, i windsurfoval, to zase mám problém. Windsurfoval možná spíš. Takže vlastně já jsem... Podle mě jsem lyžovala dřív, než jsem chodila. Přece jenom jako ty lyžáky drží.
A já jsem vlastně chodila do Delfínka plavat, že jo, jako malá holčička, takže fakt k tomu sportu jsem byla vedená vždycky. Navíc vlastně mý bratři, oba dva, ten starší, ten vlastně začal s házenou, když mu bylo nějakých 15, ale dostal se až do extraligy. A mladší vlastně taky teďka dělá, ani nevím co, nějaký bojový sporty, nevím, dělal taky házenou, ale právě teďka tak nějak se přesunul k tomuto. Takže ten sport je pro mě úplně nedílnou součástí fakt od malého, mladého věku. A no, vlastně horolození nás s Honzou dal dohromady. Protože vlastně já jsem s tím začala někdy v Praze, že mě to právě strašně bavilo. To jsem tehdy ještě dělala kaskadérku. To bylo taky strašně zajímavé takové období. A to s tím už skončila, to už? Já jsem si potom urvala vazy v koleni. Tak to tak tomu jako vedlo. Ale bylo to super. Mám vlastně za sebou i nějaké natáčení jako kaskadérka pro Netflix, pro nějaký jako seriál. Nevidíš to? Nevím, jak se jmenovala. A to je jedno. A to se dá určitě dohledat. Já si taky myslím, že jo. A prostolkujem pak. No a tehdy jsem vlastně začala jako zkoušet to lezení a bylo to super a vlastně potom, když jsem byla tady, tak vlastně my vždycky zkoušíme od 10 do 2 a potom od 6 do 10 a nebo se večer hraje. A já jsem, když jsem tady ještě nebydlela, tak jsem vlastně neměla co dělat v tomhle tom čase, mezi době a co bych tady seděla na šatně, že to no prostě, to ne, to proč ne. Bys odpočívala, prboha. No a tehdy vlastně jsem zjistila, že Honza taky lozí a chodili jsme vlastně spolu tak často na tu stěnu, až jsme se k sobě nastěhovali. No. Jo, no tak co ne. Hele, a jako je to nějaká společná vášeň, jako chtít třeba tak z 50% přijít o život, nebo jako... Ale ne, ono to není zase tak strašně nebezpečné. Ale tak to je totálně adrenalinový sport. Jako je, ale třeba my jsme byli teďka vlastně naše, my jsme měli jako adventure holiday. Ano. A byli jsme právě Rakousko-Slovinsko a když jsme byli v tom Rakousku, tak jsme si řekli, že si zajdeme na feratu. A horolezci moc nemají rádi feraty, protože to se říká, jako ježiš, prostě jako tam furt jako zajištěný. Jako, co jsme neznali, vysvětlili rozdíl. Tak to je vlastně taky jakoby lezení po těch skalách, ale vlastně jakoby kromě toho, že máš ten sedák a nejsi zajištěná jakoby přímo na lano a nelezeš jako přímo nahoru, ale lezeš tak jakoby takovou obklikou prostě po těch skalách a celou dobu jsi zajištěná jako feraťákem takovýma dvěma skobičkama. Takže je to bezpečnější, dalo by no, se mělo by být právě, ale není, takovýma skobičkama. Ale právě, že ona je, ty feraty se jakoby hodnotí, to je takový systém prostě od Ačka, že Ačko je nejlehčí a končí to nějakým, já nevím, jestli... Nechci kecat. Každopádně jsme lezli E až F s tím, že jsem si říkala, že to bude v pohodě, že jo? A nebylo. Takže to bylo jako poprvé, když jsem si tehdy řekla, bože, já chci lano, chci normálně lézt jako takhle nahoru, protože tam už to byl jako šplch po tom kovovým laně. A to bylo fakt jako strašně jako nepříjemné, já jsem tak úplně jako dodrané. Počkej, tak jako zvládli jste to, nebo jste si lezli dolů potom? Ne, tam jako vlastně slézt dolů. Já jsem chtěla, no to mě, už chápeš, proč se ptám, jako. Je. Já jsem chtěla, ať pro mě přiletí vrtulník třeba. Já jsem měla takovou fázi, pak kdy jsi jsem spočítala, kolik by to stálo. My jsme pojištění celkem dobře s Honzou, právě že tak, na tyhle ty sporty. Že je pravda, že my když se potápíme, tak taky máme vždycky připojištění na extrémní sporty. No, ale dolezli jsme to a bylo to vlastně v pohodě a potom, když jsem dolezla nahoru, tak si říkala, jo, ještě jednou bych to dala. V pohodě, hele, není problém. Ještě jedna věc, kterou o tobě možná naši diváci neví, je, že ty vyučuješ zpěv. A tak si myslím, že možná je úplně ideální teďka ukázat, proč to učíš. Tak jestli nám prozradíš, co nám zaspíváš. Určitě. Já teďka zaspívám, abych se právě vrátila, že jo, k tomu Disneylandu, protože to je prostě můj život. Tak jsem se rozhodla, že zaspívám píseň z pohádky Na vlásku a je to vlastně ústřední píseň Lociky. Odbije sedmá den, co den začne stejně. Vymetu prach a zametu celý dům. Voskuju, drhnu, leštím a neochvějně. A než zametu znova, je čtvrt na osm. A tak si román čtu a někdy dva až tři. A se svou paletou si zdobím obrázky. Pak spletu tónu pár a obě tvářit dám. A kdy už začnu i žít, se ptám. Si lámu, když trefím terč, tak peču. A v masce skrytá hravě si dávám mat. S paskalem, dřem a svíčkama zpestřím véču. Cvičím pak tělo, zrak, ušiju pidi frak a staré knížky čtu. A kolem pádí čas a stébla maluju, co tenčí jsou
češ vlas a vlasy češu si a češu zas a zas a tvrdnu tam, kde dál tvrdnout mám. A to je málo, tak málo, tak málo, tak málo, kde začnu žít, se ptám. Tak zítra zas ten roj světelek mi přijde přát, ptát se, jak se dnes mám. Ho, jak je tam, kam zas odlétnu. Teď, když jsem starší, pust mě, mama, kam mě zvou. No a taky dnes soutěžíme o CDčko z produkce Městského divadla Brno. Dneska půjde o první rande. A abychom nalákali i vás, kteří se na nás díváte na YouTube, tak jako abyste přišli sem k nám a užili si to s náma naživo, tak dneska budete soutěžit vy, co jste tady s náma, vy, co tady sedíte. A moje soutěžní otázka je, jestli byste věděli, jak se jmenuje inscenace, pokud jste dávali pozor při našem rozhovoru se Zuzankou, tak jestli byste věděli, jak se jmenuje inscenace, ke které dělala Zuzanka choreografii. Nikdo nedával pozor, tak to je velká škoda. Eliška Ryčka, správně, takže inkognito muž vzadu získává CDčko, takže já ho potom předám. Gratuluju. No a od CDčka zpátky k našim hostům. Dramaturg, ředitel, režisér, spisovatel, překladatel, politik. No, není to soutěž v tom, kolik zajímavých profesí jsem si připravila. To všechno byl, nebo je, můj dnešní druhý host, čerstvě taky rektor Janáčkovy akademie muzických umění v Brně, Petr Michálek. Peťo, já když jsem se dívala na to, co všechno, ne, že bych to jako tak nějak netušila, ale co všechno jako zvládáš, co všechno obnáší tvoje práce, tak jsem si říkala, že je super, že jsi vůbec našel čas asi tady. To je hrozně hezké, děkujeme. No moc rád, tak no. Nám se nedaří spolu zajít na kávu, tak jsem rád, že máme teďka příležitost pokecat. Ano, my k tomu potřebujeme kamery, aby jsme si popovídali. No tak jsem si říkala, že takové jako poděkování za to, že jsi ten čas na nás udělal, tak bych ti položila takovou první jednoduchou otázečku. Co pro tebe čas znamená? To asi jsi hezky připravila na začátek, opravdu jednoduchá otázka. No, dvěma slovy. Jasně. No ne, tak pravdou je to, že je to jedno z mých témat, o kterém jako stále přemýšlím a tím pádem nemám úplně jednoduchou odpověď. Protože se časem hodně zabývám a hodně lidí si o mě myslí, že jsem takový jako maniakální v tom, jak s časem pracovat. Ale mně je prostě líto jako marného času, to nějak jako mám odmala teda. To není, že bych se jako rozhodl v 18. A takže například jako time management nebo prostě jak s tím životem naložit. Teďka, když řeknu jako jednu aktuální věc, tak kniha 4000 týdnů jako v mnohem vystihuje všechny ty moje myšlenky. To znamená, je dobré podle mého názoru si uvědomit, že mám nějaký čas k dispozici a 4000 týdnů tak většinou trvá průměr života. Tak. A to znamená, dokonce si to kreslí jako na velkou plochu a když to vlastně vidíš vizualizované na té tabuli a uvědomíš si, že jsi vlastně jako v té půlce a tak mě tento typ úvah vůbec není jako dalek. No, to jsou takové ty obrázky, jak jsou tam ty vánoční stromečky, ano. Jsou přeškrtlé všechny, že když vám 36, jo, tak jo. Vidíš, kolik tě ještě zbývá. Jo, chceš no, se jít no, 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 no. Jedním se, no ne, ale jako mě, a mám to prostě tak, tak to nebudu nějak jako interpretovat, ale mě to vědomí toho konce vlastně v něčem pomáhá, nakopává. Mm-hmm. To znamená, že ten čas prostě nemarníš. Snažím se o to. A teď jde o to, co znamená nemarnit čas. Jo? Mm-hmm. Protože jako vymyslet spoustu věcí a narvat si to tam, to dovede jako úplně každý.
Ale teď jde o to jako balancovat, co teda má ten smysl, tak to mě baví. No, no a máš, jako máš to od přirozeně, jako že víš, jak s tím časem nakládat, nebo jsi naučil takové ty barvičky do diáře a že jsi to tak jako různě přehazoval, abys věděl, kdy máš být, ne? Ty to máš v sobě, budík nějaký? Mám v sobě, jednak budík je jenom nějakou jako vnitřní potřebu, ale jako rozhodně jako musím, ale i chci jako svůj čas plánovat. Mm-hmm. Takže například, a můj táta mě to vždycky učil, že Michalci chodí včas a já se tím jako dost řídím. A třeba nemám rád, když někdo chodí pozdě, protože si myslím, že to není úplně jistivé. Jsme na to kafe nešli. Takhle, já jenom, abychom vysvětlili, o čem mluvíme. Já jsem asi nikdy neměla tak těžkou přípravu na rozhovor, jak u tebe, protože já jsem vůbec nevěděla, jak to mám uchopit. Vůbec. Aha. Já jsem si poprvé v životě musela nakreslit mapu, abych pochopila, co se za ten svůj dosavadní život... Můžu se podívat? No samozřejmě, já ti to ukážu. No to si děláš já to samozřejmě. A to je krásná jako... myšlenková mapa. Pardon. No myšlenková, ano, má to formu myšlenkové mapy, ale já jsem tam opravdu... A kde jsme teď? No a to je právě, že kruh se já to zkusím ukázat, jestli to jako lehce uvidíte vy, nevím, jako jestli je to úplně nějaká kamera, jo, asi to neuvidíte, já vám to když tak potom někdy po představení na recepci ukážu, ale jde vlastně o to, že tam je těch informací a těch míst, kudy jsi jako prošel, tak strašně moc, ale je tam jedna taková zajímavá, jako opravdu je to takové kolečko a začíná to, že Jamu, Zlín, Polárka, Karlovy Vary, Děčín, Zlín, Jamu, Jamu, Zlín, blablabla, Zlín, Jamu. Tak jakoby se to fakt jako uzavřelo. Je to tak, no. Tak ale plánuješ ještě něco potom vymyslet. No zbývá mi Ostrava a Budějovice. No. Jo, takhle, dobrý. Tak já jsem se už trochu bála. No ne, o ne, upřímně divě, já když jsem se na to dívala, tak vidím, že no opravdu, Městské divadlo Zlín, Městské divadlo Karlovy Vary, Městské divadlo Děčín. Jaké Městské divadlo máš na Mužce příště? Máme se na něco chystat? Já bych to nechal bez odpovědi. Ale prosím tě, jak jsem mluvil o tom plánování, to je dobré, že do mě takhle jdeš, protože mě to jakoby, jako hezky provokuje, jo, ale ono totiž zároveň vnímám, že když plánuješ, tak si o tobě lidi spoustu jako myslí, že plánuješ jako dopředu. Že já mám teďka jako vymyšleno, co bude za 4 roky. Tak to nejde, no ne, to no ne, ale to vůbec. Jako, ale vnímám od svého okolí, že si jako dost lidí to o mě myslí. Třeba. Tak já se nedivím, když že plánuju, si to ty lidi jako myslí. Ten týden, jako jo. Ale tak to fakt nemám. Naopak snažím se jako plně soustředit na to, co dělám teď a ta mise, kterou mám teď, tak mě šíleně baví a myslím si, že je smysluplná. Ano, a ta mise, to, že vlastně rektoru Jamu. Jo. Ty jsi kvůli tomu opustil místo ředitele Zlínského divadla. Je to tak, no. Po 12 letech. Je to tak. Jak se ti to opouštělo? Těžce. To zcela jistě. Ty jsi tam byl oblíbený a myslím si, že jsi to asi sám měl taky rád. Nebo tak aspoň to na mě teda působilo v těch sociálních sítích. Měl jsem to moc rád. Navíc jsme žili v domečku prostě se zhranou na Provodově, na vesnici, spoustu přátel. Určitě jo, ale já si prostě myslím, že není dobré pro tu instituci, teďka nemyslím ani tolik jako pro toho daného člověka, ale pro tu instituci zůstávat příliš dlouho na jednom místě, zvláště v divadle, ale to nemám to srovnání, si myslím, že je jako dobré jako by přinášet potom nové impulzy. Takže já si myslím, že pro Zlínské divadlo je prostě dobře, že už tam teďka není Michálek, to si opravdu myslím. To je hezké, že to tak dokážeš říct, to je pěkné. Jo, ale to si fakt myslím, no. No a když teda bys byl trochu sobec a přemýšlel nad sebou, ano. Tak ty změny, protože je pravda, že jich bylo, ty změny, ty je máš rád? Jsou v tvém životě jako něco, co vítáš? Nebo co možná i vyhledáváš po nějaké době? Ty? Ne, že nějaká instituce něco potřebuje nebo nepotřebuje. Ale já ti odpovím asi tak, že když jsme doma s rodinou a ty děcka tam vřeští, tak já hodně toužím potom být sám a psát. Mm-hmm. A když odjedou do Beskyt a já jsem sám a píšu, tak se mi po nich stýská. Ty trochu nevíš, co chceš. No, je to možné. A tak to by vysvětlovalo, to mě docela dává odpověď na to, když se dívám na ten tvůj život, jako co jsi zatím zvládl. Hele, ale zase, aby to nevyplynulo, já si nemyslím, že jako tikám a jako hledám a lítám jako včelička z jedné květiny na druhou a kde nic, to nic a žádný smysl to nemá. Já to vidím jako cestu, která jde od někud někam, to zase jako jo. No tak to určitě, to jsem nechtěla ani, aby to tak jako vyznělo. Jo, pohodě. Jako když je někdo ředitelem, pohodě, ještě budeme kamaráč, když je někdo ředitelem divadla 12 let, tak to asi o něčem svědčí, takže si myslím, že... O tom není určitě pochyb, ale mě by zajímalo, jakým způsobem, co byl vlastně tvůj takový jako iniciační moment, že ses rozhodl vůbec pro to divadlo, zrovna tady tímhle směrem se vydat.
Tak na to je jednoduchá odpověď, protože na Gimplu v Ústí nad Labem, to jsme zapomněli říct, město Ústí nad Labem, ještě jednou z prvních soukromých gymnázií, nás učil filozofii Karel Tománek, shodou okolností, což je opravdu shoda okolností, teďka čerstvý děkan na DAMU a dlouholetý potom dramaturg Davidského divadla a tak dál. A my jsme tam společně založili vlastně středoškolské amatérské divadlo a on byl ten člověk, který přede mnou poprvé řekl slovo dramaturg. Já jsem vůbec netušil, co to znamená. A proto jsem se hlásil na DAMU i na JAMU, na dramaturgii, ale i na herectví. To teda říkám, že to byla moje priorita, já jsem chtěl být rozhodně hercem. A z těch čtyř možností, což tenkrát bylo možné, tak vyšla v uvozovkách jenom ta dramaturgie v Brně a stala se mým osudem. No. Myslíš si, že dramaturg musí být filozof? Nemyslím, že musí být filozof. Měl by asi přemýšlet o věcech, které jsou nějak za horizontem a v nějakém širším kontextu. To asi ano. A já to mám rád, používám ten obraz, že dramaturg je ten Cyrano, který je prostě schovaný za tím keřem a našeptává ty krásné verše. A ta Roxana, ta herečka, je na tom balkoně, všichni se na ní dívají a ten režisér, ten Kristián, sklízí ty polibky. Takže asi tak. Je to krásná odpověď. Nicméně tebe nebavilo zůstat jenom k tomu, že jsi herec, to, nebo že jsi i tady tuhle profesi jako vyzkoušel, k tomu se ještě dostaneme. Jo, samozřejmě to já jen tak nepustím, ale ty jsi z nějakého důvodu, ti nestačilo jakoby být tím řadovým zaměstnancem toho divadla, ale chtěl jsi, nebo nevím, možná stačilo, ale osud tomu chtěl jinak. Mě by zajímalo, když vlastně máš tu zkušenost i jakoby z té pozice toho člověka, který je vevnitř, a pak pozice člověka, který to jakoby vede, to divadlo, ano. Jestli se ten pohled na to divadlo mění, nebo jestli... No ne, já jsem to považoval ve Zlíně, protože tam jsem byl ředitelem jako souborového divadla v Děčíně Stadiona, takže tam nebyl soubor, tak je to trošku něco jiného. A tak jsem to považoval ve Zlíně vysloveně za svou výhodu, teda jako tu dramaturgickou zkušenost. Ale jinak odpověď na tvou otázku je jednoduchá, protože to bylo velmi praktické, protože já jsem... Rád to tak říkám, díky dvouletému dramaturgování v Karlovarském divadle to divadlo přivedl k zániku, protože tam skončil soubor. No já jsem se tíž divila, protože nevím o tom, že by v Karlovarském divadle... Že? Ale teď si vím, že to odkrylo, máš Česmíra Kopeckého ředitele divadla a dostaneš takovou nabídku a jdeš tam z toho Brna a začneš tam plnit své dramaturgické sny a za dva roky to divadlo skončí. Hej, to v životopisu, to vypadá moc pěkně. Ne, to bylo opravdu první krajské město, které se rozhodlo zrušit soubor a my už jsme měli dvojčata na světě, takže já jsem začal obvolávat kamarády, kde můžu dělat jaký projekt jako dramaturg a v tu chvíli nic nebylo a vysloveně z praktických důvodů uživit čerstvě narozené děti, tak to fakt bylo, tak jsem se přihlásil do výběrka do Děčína na ředitele Stadiony s takovým jako opovržlivým pocitem, že já umělec budu řešit, kolik stojí topení a jakou má paní uklízečka smlouvu. A vyhrál jsem to, nastoupil jsem tam a to byl úplně pro mě iniciační moment, protože já jsem zjistil, že mě vlastně baví z toho křáku Siranovského jako vystoupit a nést si za to, co si vymyslím, svou vlastní odpovědnost, což ten dramaturg jako úplně nezažívá. Naopak souhlasím i s tím, že dobrý dramaturg vlastně nemá být moc jako vidět, nebo dobrá dramaturgie, až 15 spíše vidět. A teď jsem najednou si mohl něco vymyslet a ne za tu odpovědnost, ať už se to povedlo nebo nepovedlo. No. A to se stalo jako pro mě opojné a začali jsme být v té Stadioně vymýšlet jako mnoho nadstavbových projektů a mě to změnilo život. A to se potom prokreslo i do toho, že jsi měl vlastně obrovskou praxi potom do toho Zlínského divadla, do té funkce? Rozhodně, to mě pomohlo 100%. Já určitě nechci zase odbíhat od jako toho témat, které jako držíme, ale zároveň prostě se musím jako vyjádřit k tomu, jak jsme se my dva seznámili, takže promiň, zase odskočím k další tvojí profesi. Je. My jsme totiž, to prozradím, během covidu, mi můj manžel koupil k narozeninám kurz tvůrčího psaní u pana Petra Michálka. Já jsem nevěděla, nebo jako samozřejmě tvoje jméno jsem znala, ale jakože netušila jsem, co mě čeká, bylo to strašně fajn, bylo to skvělé. A já si pamatuju, že v té době si kromě toho, že nás jako inspiroval spoustu
spoustou informací a spoustou jako cvičení, co jsme dělali, tak si nám vyprávěl o tom, že píšeš knížku. Mm-hmm. A já jsem potom dost jako nepochopila, v jak rychlém jako časovém sledu se potom stalo, že ta knížka najednou byla jako k prodeji. Ano. Jako to vůbec jako nechápu. A to už je zase otázka na ten čas tvůj a to, jak si to dokážeš jako zmanežovat. Že jako ty jsi napsal knihu, no tak jako jak jsi to zvládl? Jako, jenom, hele, zas abych jako opravdu nevyzníval jako šilanec. To bylo možné jenom díky covidu. Takže ano, takže ten čas, který prostě opravdu, najednou přišel opravdu navíc. A jenom díky rozhodnutí, který tuším jsem vám tenkrát říkal. Mimochodem, já si vybavu, že ty jsi tam vždycky se připojovala trošku se zpožděním. Teď se mi to propojilo, ty informace. Ale toto je druhá věc, že já to nemám ráda, já nechci být vždycky první, takže to možná, aha. Anebo spíš internet, nějaké špatné spojení. Jo, to bylo určitě tím spojením, no. Já jsem zároveň udělal takový experiment na rok, že jsem stával v 5 hodin a psal jsem ráno. Mm-hmm. A to bylo dost zajímavá zkušenost, možná pro mě jenom na ten rok. A díky tomu jsem to napsal, no. No, tak já bych ti ještě chtěla tak jako něco ukázat. Ne, tak tobě to ukazovat nemusím. Já to spíš tady mám tak jako sobecky připravené, že já jsem chtěla hned, jak jsem si tu knížku jako koupila. Tak jakože, abys mi to podepsal, tak já si myslím, že teďka ten nejvhodnější moment. Ty jsi miláček, která takhle přímým přenosem. Tak ano. A zatím, co mi tam budeš psát nějaké krásné věnování, děkuji pěkně za něho už dopředu, tak mě v té knížce zaujalo hned několik témat. Jako prozradím pro vás diváky, kteří jste to nečetli a určitě si to přečtěte, tady thriller ze Zlína. Tak hlavní postavou je muž věkově nepodobný tobě. Odehrává se to ve Zlíně, ukazuje se tam prostředí zlínského divadla. Tak nakolik si čerpal sám ze sebe? Než se dostanu k dalším tématům, u kterých už by bylo, že na ní se potom zeptá. No vzhledem k tomu, že jsi to četla, tak ne, velmi málo. Jako ty spojnice tam jsou, ale jinak velmi málo. Já jsem šel jako spíš od toho... Takhle, já jsem si vymezil rámec. Já to tak mám rád, někdo na to jde samozřejmě jinak a tou mou metodou třeba vlastně i jako lehce opovrhuji, ale já si rád vytyčím to hřiště a to znělo prostě thriller s těmi zákonitostmi, které správný thriller má mít a zasadil jsem ho do prostředí současného Zlína a chtěl jsem, aby se to nějakým způsobem dotýkalo psychologie, protože se začínajícím autorům a v případě prozy rozhodně jsem jako naprostej... Počkej, můžu to říct, protože to z nás naučil, že se máme věnovat, jakože máme psát o tom, co známe. Je to no ne, tak? O tom, co známe, že to je jakoby výhoda pro ty debitanty, ale že je jim se i doporučuje, a já jsem si to vzal za své, že vlastně tím psaním jako zkoumáš oblast, kterou by si chtěla zkoumat i ve svém životě. Ano. A já jako psychologii mám rád jako téma, tak jsem si tyhle ty věci prostě pospojoval a rok jsem prostě vstal v 5 a zkoumal jsem to a psal jsem to. Takže to je to primární, než rozhodně to není nějaká osobní zpověď. Nebo a nějaké změněné stavy vědomí, teda to taky s tím nějak jako experimentuješ, nebo proč je to tam je silné téma? No, to je dobrá otázka, čuče, a to na žádné besedě jsem nedostal, ale já sám jsem jako žádné, ať už holotropní nebo nějaké látky, tak jsem na sobě jako prakticky neskoušel. Mm-hmm. A možná je to chyba, ale jenom o tom čtu, no. To je dobrá otázka. No to já třeba, já jsem úplně nedobrovolně takhle jako holotropní dýchání vyzkoušela, protože já tady naše skvělá kolegyně, herečka, fotografka Nikča Veterová, tak ona mě převedla k Wim Hofovi. Ano. A když jsme byli na dovolené, tak na mě začala jít jako nějaká rýmička, jsem si vzpomněla na Nikču, říkám tak, zadýchám Wim Hofa a trochu jsem to přehnala. A trochu jsem se dostala do holotropního dýchání a potom jsem zůstala nějak takhle v křeči. Jo. Se mě postupně jako uvolňovaly ty svaly. Takže doporučuji, když tak Wim Hof, Wim Hofa jsem taky zkoušel a nedostal jsem se do tohoto, ale připomněla jsem mou historku. My jsme hráli právě s tím Karlem Tománkem takové představení v kostele v severních Čechách. A to byla princezna Malena od Metterlinka, to je v podstatě taková moderní jako parafráze Hamleta. Je tam princ Hjalmar, což je v podstatě Hamlet. A já jsem hrál toho Hjalmara a já jsem musel režijní připomínku, abych na to jeviště přišel velmi rozrušený. A když se mu zdálo, že jsem pořád málo rozrušený, tak mě velmi dobře poradil v úvozovkách, abych jako dýchal.
A tím se dostal do toho rozrušení. A já jsem před nástupem na jeviště a první část toho vstupního monologu nebo dialogu, co to bylo, tak jsem takhle povrchně dýchal, takže jsem vůbec neokysličoval svoje tělo. A stalo se takhle to během toho představení. Takže to jsi mě výborně jakoby připomněla. Víš, tak nějakou zkušenost mám. No vidíš to, ne. Já si vzpomínám, že na zkoušení sám na dva šéfy mi naopak Stano Slovák říkal, pro boha, tak nedýchej, tak strašně dýcháš nahlas, přestaň dýchat. Takže každý podle svého. Takže tvoje herectví, ano, tvoje herectví teda není o výrazném dýchání, to ti někdo poradil. Ale to možná zvládneme. Já jsem zatím napsal jenom Baruško, jo? Tak to zvládne napsat, no. Potom, až se můžeš vždycky soustředit, což muž, ne, nebudu říkat tady to, ale jo, řeknu to. Nezvládáš dvě věci, ale ty zvládáš víc věcí najednou, takže to říkat nebudu. Ty jsi tedy taky herec, a já bych, ale tak tož, no. Tož tak jako na jevišti se objevuješ i aktuálně se svojí ženou. Napsal si pro vás Válku Rouzeových? Válka Rouzeových nebude, se to jmenuje. To je dost podstatné. Spíš, jak se vyslovuje to Rouzeových. No a tam jsi jako herec. No a mě by, promiň, jsi tam jako herec? Jsem. Ano. No a mě by zajímalo, protože ty jsi prostě spisovatel a autor, já nevím co všecko, a tvoje žena je herečka, talentovaná prostě ze Zlínského divadla, teď už z Národního, tady jste přišli společně do Brna. Jako bylo to tak, že já si to představuji, že sedí doma a říká, všem furt něco píšeš a mě nic nenapíšeš. Bylo to tak? Počkej, ty to víš takhle, jak to bylo? Ne, nevím, jenom, možná bys si mohl povykládat někdy s Lukášem. Ne, ale bylo to přesně takhle. Bylo to přesně takhle s jemným rozdílem, s jemnou niancí, že na začátku dovolené mi moje žena dala do ruky knihu Cyklická žena. Se v podstatě zadáním. Je to skvělý, přečti si to a napiš z toho pro mě hru. Jo, mám vymyšlené, jak každou fázi budu hrát jako jinak a tak dále. A takové hezké, jako přirozené jakoby zadání, že jo? Od ženy, kor na dovolenou, úplně ideální, jo? No a já jsem si to přečetl a strašně jsem se nad tím jako pobuřoval. Jo. Strašně to, že žena má cyklus, to tě rozrušovalo? Ne, že tam, víš, tam byly kapitoly o tom, že by bylo fajn, aby zaměstnavatel tomuto cyklu přizpůsoboval rozdělování úkolů ženám na pracovišti. Jo? Tak já jsem si představoval to druhé patro ve Zlíně, kde sedí samé ty dámy a že budu mít tu nástěnku To se neboj, to se potom zesynchronizuje po určité době, takže to nebylo. To tam taky psali. Já jsem teďka velký specialista na cykličnost žen. A mě to prostě jakoby dráždilo, což je asi přirozené. A řekl jsem, Kateřino, děkuju, já jsem to vzal jako prostě zprávu o tom, jako co zažíváš. Moc za to děkuju, pojďme si o tom povídat, ale divadlo rozhodně ne. Jako v žádném jakoby případě. No a začali jsme si tam o tom povídat a vlastně začali jsme se o to přijít a o to hádat. Jako, no. A to mě už přišlo zajímavé, jak se hádáme o cykličnosti žen. A tam někde se mi to jakoby otevřelo, ale usnulo to, protože jsme byli na té dovolené a to a pak jsme se vrátili. No a pak já jsem studoval, protože mám rád stránku masterclass.com, kde je možné tak jakoby nakukovat do různých oblastí, když chcete něco jakoby poznat, nebo uvařit prostě tajský jídlo, cokoliv. A já jsem v tu chvíli studoval, jako tam je jednak i historie, jednak principy stand-upu jako takového. Protože ten žánr mě přišel jakoby zajímavý, že se můžu něco naučit. No a najednou se mi spojily tyto dvě věci, to úplně zapomenuté, to odmítnutí a ta hádka o té cykličnosti a ten stand-up. A bylo to na světě a já jsem za měsíc napsal hru, kde se hodinu a půl hádám se svou ženou, jakože ale úplně na ostro, na tvrdo. A z našeho manželství jsem jako udělal naprosto neskutečnou záležitost, protože všechny spory, problémy, nějaké přehádky jsem vrhnul na to jeviště. Všechny frustrace naše, co já jsem poslouchal, co ona poslouchala, tohle, toto.
A my máme úplně harmonické manželství. Jo, jo, je jo? To, aha, tak to. Je to moc jsi fajn. Jsi chtěla zeptat, jestli ti to přijde v pohodě. Ne, je to moc fajn. Tebe jako novou manželku jako zvát nebudu, ale víš, kolik jsme zachránili párů už? Protože ne, ta reakce, že jako jsme u nich doma v kuchyni byli a jak je možný, že víme, co řeší oni doma, a že tím pádem pochopili, že někde je ještě hůř, tak děkujeme a my šťastně ruku v ruce odcházíme domů a miláčku, jsme mám tě rád. Ještě dobře. Takže my vlastně takhle máme takovou teďka záchranu jakoby těch manželství po České republice, no. Ne, ale je to teda moc fajn, mě to strašně baví a je to totiž, ťuká to, co já mám vlastně úplně ze všeho nejradši, a to se týkalo řady projektů, že rád ohledávám tu hranici mezi tím, co ještě je divadlo a co už není divadlo. Mm-hmm. Nakolik ti lidé si myslí, že opravdu pereme svoje jako vlastní prádlo, nakolik si myslí, že to je jako jenom napsané, nakolik improvizujeme, nakolik neimprovizujeme. A toto já úplně zbožňuju a ty reakce jsou teda na to skvělé, takže z toho mám radost. A ty jsi vždycky jistý, kdy to je jako pravda, kdy to není pravda. Ty jo, se v tom zorientuješ. Tak třeba v úvodním monologu si tam jako dělám velkou legraci z toho, že moje žena neumí parkovat a to není pravda. Aha, jo, takže já tím pádem mám takový jeden argument, který není pravda, jinak všechno pravda. Jinak je všechno pravda, tak jsme to rozkryli. Budete hostovat v Brně? Ještě jsme nehostovali, byli jsme Luhačovice Děčín a teď jsme dostali na pozvání na Grand Festival smíchu do Pardubic a v Brně jsme ještě nehostovali. No, no. Tak stojí za to možná o tom popřemýšlet. Ok. Tak možná teď klidně píš, já dobře. Tím pozvu zpátky Zuzanku. Teď je ten čas, ano. Tak, vy máte jedno společné téma. To je JAMU. A vzhledem k tomu, že my jsme úplně se nedotkli té JAMU a toho tvého rektorování, tak teď je ten správný čas. Protože vy máte oba dva s JAMU svůj specifický jakoby vztah. Protože ty jsi tam studoval, ty jsi tam chtěla studovat a nevyšlo to, ale teď jste tam oba dva, úplně s novou, jako s novým, s čistým štítem. Tak co vy a JAMU, jaký s ní máte vztah? Klidně může začít, kdo chce. Vyberte si. No, já jsem si splnila ten sen, že já jsem právě říkala, že když mě tehdy na JAMU nevzali, protože já jsem se vlastně hlásila do jednoho ročníku a další rok se neotevíral muzikál, takže to byl ten rok, kdy jsem potom se dostala na tu Ješkárnu. Každopádně vlastně pro mě ta JAMU byla fakt jako cíl asi od mých 9 let, když jsem řekla, že budu muzikálová herečka. No a tehdy jsem mamce říkala, když ne dveřma, tak oknem, a teďka právě přišel čas na to okno. A větrali zrovna, tak větrali, no. A žádná hořkost to není. Ne, já teďka nosím strašně ráda právě ty mikiny, JAMU je láska. No ty máš ráda, ale to Harry Potter, Disney princezny, teď JAMU je láska. Peťo, taky to tak máš, nosíš mikči? Já nosím čepičku, mám ji tady. Tu růžovou. Ne, tu růžovou ne. Jo. Ale zas tak odvážný nejsem, ale mám tam ten štítek JAMU. Hrdě se k tomu hlásím. Jo, jamacký merch je vyhlášený. Jamacký merch je vyhlášený, za doby tvého studia ještě nebyl, ale tak jak se proměnil ten tvůj vztah jako tehdy a teď? Lehká otázka, že? Já jsem totiž nebyl úplně vlastně asi spokojený student JAMU. Já jsem studoval u pana profesora Srby, kterého jsem jako extrémně respektoval, to nešlo jinak, a on mě takovou, jakoby my jsme trošku spolu bojovali, vlastně tak touto cestou mě určitě mnohému naučil, to v každém případě, ale zároveň, a říkal jsem to i při svém kandidátském projevu senátorům, kteří mě volili, zcela otevřeně, že já jsem měl takovou unikátní možnost, že už páťák jsem pracoval právě jako dramaturg ve Zlíně a nebyl jsem úplně dobře připravený na tu praxi. To teda jako říkám jednoznačně a je to třeba jedno z mých témat toho mého časově omezeného mandátu, tomuto trošku jakoby pomoci, jako více se propojovat s praxí. Mm-hmm. Nicméně, já jsem si četla nějaké rozhovory s tebou a ty jsi říkal, že vlastně nechceš tam, jako chceš spíš navazovat, ne měnit. No to říkám jo, to, správně, to jo. Ale jako každopádně ty tvoje zkušenosti tě vedou k tomu, abys něco konkrétně na něco upozorňoval. Jo, měnit a navazovat se úplně nemusí vylučovat. Mm-hmm. Já jsem tímto chtěl říct, že teda rozhodně nejsem zastánce egoistického, já vím všechno dobře, nejlíp a teď to bude tak, jak řeknu, ne, navíc tento jako akademický svět, to zase je také potřeba říct jako zcela na rovinu,
Já jsem šel okamžitě do praxe a spoustu věcí se ještě teď jako učím a poznávám je a moc mě baví jako pomalinku, kruček po kručku něco nabízet. Mm-hmm. Zuzi, ty v rámci toho svého doktorátu musíš taky učit, říkám to správně. Jo. Bavila by tě představit, že bys třeba najmu potom se věnovala třeba té pedagogice dál? Nebo jsi nad tím nepřemýšlela? Tak vlastně já teď učím s Peťou Štěpánem a Mirkem Ondrou vlastně v druhém ročníku muzikálového herectví. Mm-hmm. A dělám s těma studentama různé herecké rozcvičky a právě se zaměřuju na to, že jim omezuju smysly a vlastně mě to strašně baví. Jo, takhle. Jo, jo, protože já bych vlastně to měla pořád, že jo, tak nějak směřovat. Zkoušíte si to, jaký to mám přesně já. Tak, přesně tak. Ne, zatím jsme teda zkoušeli takovou tichou poštu, ale jakoby slepou. Slepou tichou poštu, mám protože samozřejmě, jakoby, když vlastně jakoby člověk hluchej, tak to zkouší jakoby pomocí ruk, že jo. Ale teďka já jsem v tom případě jako řekla, nebudeme si nic říkat, pojďme prostě si jakoby psát něco a využívat ruce. Takže zavřete si oči a byla to strašná sranda. Ale, takže pedagožka mimo myslového vnímání. Ne, ono to vlastně jakoby, ono právě, že jde o to, ať ten herec zaměří vlastně jakoby na všechny ty věmy, protože vlastně v momentě, kdy si jeden omezí, tak musí zesílit, ale vědomě zesílit ty další dva. Vlastně, které jakoby využíváme. Že jo? To mi připomíná jedno cvičení, co jsme dělali s Nikou Brčnejdrovou na jamu. No, to je jedno, to by bylo na další povídání. Každopádně vy dva máte ještě jednu věc takovou, no, ještě více věcí společných. Jedna z nich je, že jste dorazili do Brna z jiných měst, která jste měli oba dva, předpokládám, velmi rádi. Tak by mě zajímalo, jak se adaptujete na Brno a jaký je ten váš vztah k Brnu? To si nikdy neodpustím, tuhle otázku. Já jsem vlastně, já pocházím z Ostravy, z takové ještě malé vesnice u Ostravy a když vlastně mám rodiče a celou rodinu vlastně v Ostravě, tak Ostravu úplně nemusím jako město a tehdy jsem odešla právě studovat do Prahy a Prahu zbožňuju a říkala jsem si, že ta Praha je tak jako akorát pro mě a že do menšího města asi nikdy nepůjdu. Tak vítaj. No, ale právě mě sem přivedlo divadlo a potom mě tady tak trošku zavřel ten covid a bohužel během toho covidu vlastně jak bylo všechno zavřený, tak jsem úplně neměla ten prostor. Ten vztah navázala mm-hmm. Tak dobře. Takže no. Se ti tady u nás nelíbí? No právě, že po tom covidu, že jo, jsem začala objevovat a právě, že jsem tehdy i začala cvičit v různých fitness centrech, protože vlastně kromě toho, že hraju, tak vlastně jsem si udělala ještě kurz instruktorky fitness, takže jsem si našla vlastně tady tohleto jakoby své vyžití, které já potřebuju k tomu, abych byla nějak jako schopná fungovat tak, abych byla šťastná a myslím si, že začínám tomu Brnu přicházet na chuť a hlavně jsou tady skvělí lidi. Tak dobře, to beru jako odpověď. Peťo. No tak já jsem to měl trošku jinak než Zuzka, protože jsem se vrátil do těch studentských let. Ale tentokrát s rodinou a hlavně na prvním místě s malými dětmi z druhého manželství, jenom abych ta dvojčata, aby to nikoho nemátlo. A ty jsou malé, to je druhá, čtvrtá třída, takže mě dost záleželo na té aklimatizaci. A ta probíhá zatím v tuto chvíli velmi dobře, takže to je pro mě jako základ číslo jedna. A jinak město mě teda velmi, nám se podařilo najít nájem v centru, takže to, že chodím najednou všude pěšky nebo na tom sdíleném kole a že vlastně nevím, kam dřív skočit na jakou dobrou akci a koho inspirativního potkat, tak mě zatím jako velmi vyhovuje. Mm-hmm. No další věc, která vám oběma je společná, je ta všestrannost, protože Peťa tady udělal tak jako výraz, no, že... No ne, tak já hledím, co všechno zvládá. Tak to máte, to já si myslím, že... Ale rozdělují nás ty feraty, teda to musím říct, já se toho bojím, no. No, tak to je asi no. Tak, jak já. A Harryho Petrova jsem nikdy nečetl, no. A to jsem teďka tady... Cítíte ten příkop, jo, který jsem tady teďka to... Ale... Já vůbec nevím, jestli má smysl pokračovat. Moje... Ale když si to přečtete, tak vám se úplně jako objeví nový svět a hlavně máte potom jako úplně jiný důvod, proč žít. Tak kdybych nám neviděl. Ale ne, opravdu, já třeba se přidávám, že já když, jako když jsem měla takové blbé období, tak já jsem si přečetla Harryho Pottera, mě bylo líp, to byla moje terapie, opravdu. Já to, ale já to tak mám teda opravdu. Dneška. Opravdu, to je jako neuvěřitelné. Když mi je nejhůř, tak já si začnu číst prostě Harryho Pottera a mám to přečtené všechny knížky. A už jste četla asi... Vytržení? Ne, ale já si to přečtu. Je to půjčím. Tak no, takže ta další vlastnost je to, že jste všestranní. A mě by zajímalo, jestli se s tím člověk rodí,
Nebo jestli je to nějaké puzení, nebo co to vlastně je. Protože já se přiznám, jako, já si fakt připadám jako jelito, když jsem se dívala jako na to všechno, co děláte vy. Protože já si říkám, já když mám volno, já si prostě sednu a dívám se na Netflix. Jako. Já prostě nejdu dělat kurz jako lektorky, nebo prostě nerozhoduju se, prostě já nevím. Prostě. Čím to je? Nebo vás příliš idealizuju? A kdybych si napsala svůj životopis, tak je to taky super. Já si myslím, že si to trošku idealizuješ, ale ono to je asi nějak v povaze, já nevím, protože teďka se snažím právě vybavit si mamku, tačku, bráchy a já mám pocit, že jsem úplně jiná. Syna. Možná s tátou tam mám nějakou jako podobnost, taťka mi vyrábí ty kostýmy, jo, na ty Potterfesty a tyhle věci. Ale tak tam si myslím, že trošku jsme si podobní v tom, že prostě pořád potřebujeme jako něco víc. Ale zase ono taky nemá své výhody, protože já třeba nejsem jako nikdy úplně jako spokojená. Že vždycky chvilku, jo? Mm-hmm. A potom, a co dál? Jo. No a Peťo? No jo, je to puzení. Určitě si to idealizuješ, určitě to není tak, že jako neumím odpočívat nebo tak, ale je to puzení, je to jako vnitřní potřeba, nemůžu jinak. Mm-hmm. To stoprocentně. No a vzhledem k tomu, že za váma se rýsuje ten vánoční stromeček, tak já zase nemůžu jinak a musím se zeptat, jak to máte s Vánocem. Že Vánoce jsou za pár dní. Já Vánoce zbožňuju. Mně se s tím jako spojuje i ten Harry Potter zase, že jo? Že protože teďka je čas na ten maraton od prvního do posledního dílu, protože jsou i filmy Harry Potter. Kdyby si nevěděla. To já díky dětem vím, ale viděl jsem útržky jenom a jenom do druhého dílu. Je to hrozné, no. Ale to možná nějak opravdu souvisí s tou naší generací, že my jsme s ním rostli. Rostli s nám bylo tolik, kolik bylo mu, když to vycházelo. My jsme fakt, asi možná je ta zkušenost jiná prostě. No, ale já Vánoce miluju. Já fakt vlastně od toho listopadu už začínám jako ladit tu atmosféru, protože tohle je asi jako takové to nejhezčí období. A že vlastně mi potom nejde ani jako o ty Vánoce jako takové, ale právě o tohle období. Že prostě potom ráda projdu městem, jak všechny ty světýlky. Je takový kouzelný, to prostě krásný. No, já se taky velice těším, zvláště to budou první Vánoce v Brně, v bytě, kde v tuhle chvíli ještě spoustu krabic, tak jsem zvědav, jak to celé bude probíhat. Ale zajímavé je, tak logicky to mám celé postavené teďka přes ty děti, ale Frantovi už je 9 let. A on vám normálně věří jako na Ježíška. Což je jako neskutečné. A vlastně já si i díky těm dvojčatům, těm starším, tak si samozřejmě uvědomuji tu fázi, že to dítě lže tomu rodičovi, že na něj věří, že ho chová v té iluzi. Takže jakoby toto jakoby odstínuju. Ale teď se nám stalo to, že žena Stelince vyprávěla, protože tam bylo nějaký jakoby renoc u těch loňských Vánoc a podezření a to, tak říkala, no musíme mu pomáhat jakoby částečně, s částí dárku musíme pomáhat, taková ta jakoby mezifáze, ten mladší dceři, jo. A František to teďka jako vyslyšel, tak to tak jako zanalyzoval a jeho reakce byla, tak ale letos žádné pomáhání. A já jsem pochopil, že do toho jde natvrdo, jo? A vlastně se mi to moc líbí, až mám o něj strach v tom kolektivu, jako dětském. No v tom Brně zvlášť. No právě, jako, a teďka, ale on jako Minecraft a to a YouTube a všechno, že není jako nějaká toto, ale toto teda jako jede, vlastně je to nádherné, no. Tak jsem v tomto smyslu na ty letošní Vánoce v tom novém bytě, kde ještě nevisí obrazy, velmi zvědav. Mm-hmm. Takže nepomáháte a my jsme taky zvědaví, jestli teda něco pro tím stromečkem bude. Přesně tak, no. Já mám poslední otázku na vás dva. Jak se říká, že se nemá říkat nahlas nějaké přání, aby se to vyplnilo, tak mě by zajímalo, jestli máte nějaký, řekněte to nahlas, jestli máte nějaký sen nebo nějaké přání nebo nějakou třeba, nechci říkat ambici, to je takové ošklivé slovo, ale něco. Co byste si přáli jako zažít, ať už v uměleckém jako světě, nějakého tématu se dotknout, nebo v osobním životě třeba dostat se na nějaké místo na světě, je to váš sen. Nějaké takové přání, protože jak budou ty Vánoce a ten Ježíšek, který jestli existuje, tak ať to slyší. A třeba... To je otázka, to je co? Otázka. Tak co já napíšeme mám... mezi tím? Ne, já mám těch snů vlastně asi víc, právě co se týká jako kariéry, tak je tam vlastně něco, co se týká vlastně potom osobního života, tak je tam něco dalšího. Ty bys měla vybrat jednu věc, třeba nějakou. Fuha. Kterou by ses nestyděla říct nahlas, zároveň možná trochu, jo.
třeba mít 7 dětí jenom. Ne, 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 to rozhodně ne. Já bych si strašně přála, aby... Tak já si, no, já půjdu do toho kariérního snu. Tak bych strašně přála, aby byl tady u nás muzikál Dear Evan Hansen. Mm-hmm. Abych si v něm mohla zahrát. To je pecka. Takový můj jako... To je to vysláno. Jo, a funguje to tady, jak to je všechno party, to znamená, že pokud se to fakt jako splní. Samozřejmě. Jo, dobrý. Jasně. Peťo? Ale však bude, ne? No. Tak já nevím, jak ty to máš s tím městským divadlem, co se to Tak když tak já na to zvuknu. Jo, ne, já jsem to viděl v New Yorku, teda byl jsem úplně okouzlen. Takže jsem v Brně moc těším s váma teda, jo. Já budu osobnější, mě první do hlavy vešla myšlenka, protože moje žena ráda, my nehorolozíme, nebo jak jste to říkala, ale máme rádi jako vysokohorskou turistiku a máme takový sen jít takovou jakoby portugalskou cestu, ani ne tak jako Santiago de Compostela, jako s tou, to, ale tam je taková horší nebo horská jakoby stezka, tak tu bych chtěl jakoby sobě a své ženě, případně dětem, uvidíme, splnit. Tak jo, tak já vám přeju, aby se vám ty vaše sny vyplnily, když jste je na můj žádost řekli nahlas. No tak ale počkej, tak to musíš s námi, ale to se takhle nehraje. Jo, jakože jako, co si no, přeju jasně, já? No jasně, to nejde jako se zeptat a pak... Tak jako... jo, tak asi, já si myslím, já to ráda řeknu, já se za to nestydím a aspoň to vyslovím nahlas. Vzhledem k tomu, že jsem, že z nějakého důvodu můj muž mi koupil ten kurz tvůrčího psaní, já bych taky jednou tohle chtěla zažít. Jakože budu někomu podepisovat svoji knihu, kterou napíšu. To je můj velký sen. Ale bez legrace, ty jsi byla velmi dobrá. Děkujeme. Ne, ale fakt, jako to bez legrace teďka úplně vytrženo to, to bylo skvělé. Takže já doufám, že půjdeš. Jako. V pět tak... ráno, jo? Zavolám ti zítra. Jo? Jo, dáme si vědět, takhle. Dobře, tak v tom případě vám i sobě držím pěstě, aby se nám to povedlo. A vám, milí diváci, děkuju, že jste dneska dorazili, že jste tady byli s námi. No a děkuju taky vám, kteří si nás pouštíte na našem YouTube kanále a budeme rádi, když nám zůstanete věrní. City of stars, are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can see. Who knows? I felt it from the first embrace I shared with you. That now our dreams may finally come true. City of stars, just one thing everybody wants. There in the bars, or through the smoke screen of the crowded restaurants. It's love. Yes, all we're looking for is love from someone else. A rush, a glance, a touch, a dance, a look in somebody's eyes to light up the skies, to open the world and send it reeling. A voice that says, I'll be here and you'll be all right. I don't care if I know just where I will go, 'cause all that I need is this crazy feeling, a rat-a-ta in my heart. Think I want it to stay. City of stars, are you shining just for me? City of stars, you never shine so brightly.